Jsi doma v karanténě, jistě píchlej na anténě. S Osmecem nebudeš dýmat, zapni PC, pojď se dívat. Osmec online tady je, každý nás teď sleduje. Na webu i na fíbičku, zadáčo i za hubičku. Ahojte, vítáme vás u dalšího videa s matematikou a dneska se budeme bavit o zaokrouhlování. Máme tady společně video a věříme, že díky němu to dobře pochopíte. Na YouTube si zadejte zaokrouhlování a vyjede vám tohle video. Přesně na to se prosím podívejte a konkrétní čas, který by vás měl v tomhletom videu především zajímat, je od 4. minuty 50. vteřiny, končí 8. minutou a zhruba 33. vteřinou. No a až se na video podíváte, tak můžete pokračovat dál v tom našem videu. Když já měřím 171 cm, tak když bych to zaokrouhlila na desítky, tak měřím 170. A já, když měřím 168 cm a zaokrouhlím to na desítky, tak měřím taky 170. Takže vlastně měříme úplně stejně. Zkuste si sami teď svou výšku taky zaokrouhlit stejně jako my na desítky a můžete nám napsat, buď dolů do komentářů, pokud je tohle video na Facebooku, nebo do online odpovědníku, pokud se na tohle video díváte na Osmec online, na webu, kolik zaokrouhleně měříte právě vy. V běžném životě se za zaokrouhlováním můžete právě v obchodech, třeba s potravinama, úplně jednoduše potkat, protože když si třeba vezmu věc za 16,90, tak na pokladně mi neřeknou zaplaťte 16,90, ale taky tohle číslo zaokrouhlí a kam? Nahoru? Anebo dolů, když věc stojí 16,90. U zaokrouhování je potřeba vždycky dávat velký důraz právě na číslo v řádu, který je před tím číslem, které chceme zaokrouhlovat. A dobře si zapamatovat to, že čísla 0, 1, 2, 3 a 4 jdou vždycky dolů a čísla 5, 6, 7, 8 a 9 jsou čísla, která jdou vždy nahoru. Takže pokud máme například číslo 12 a chceme ho zaokrouhlit na desítky, tak se soustředím na jednotku, což je v případě čísla 12 dvojka. Kdybychom ale měli třeba číslo 18 a chtěli ho zaokrouhlit na desítky, tak opět se soustředíme na číslo, které je v řádu jednotek, to znamená na tu osmičku, a osmička nám jde nahoru. Takže by to bylo číslo 20. Tady vidíte čísla, která si opište do sešitu nebo na papír a zkuste je zaokrouhlit, jestli jdou nahoru nebo dolů. Zaokrouhlete je nejdřív na desítky a potom si je zkuste zaokrouhlit na stovky. Když máme číslo 128 a chceme ho zaokrouhlit na desítky, tak se díváme na řády jednotek a víme, že osmička jde nahoru, to znamená, že to bude číslo 130. Ale pokud bychom číslo 128 chtěli zaokrouhlovat na stovky, pak nás zajímá dvojka, která je v řádu desítek. A dvojka nám jde dolů, takže by to bylo číslo 100. Pokud byste si nevěděli rady, určitě nám napište na Facebooku, kde s náma komunikujete, moc za to děkujeme. A my se budeme těšit zase u dalšího matematického videa. Ahoj. Čau.